Já si myslím, že my to podpoříme napříč politickým spektrem v Senátu. Já jsem i panu ministrovi slíbil, že naší snahou bude, aby to proběhlo Senátem co nejrychleji, právě z těch důvodů, aby studenti a učitelé věděli už od listopadu, na čem jsou. Já nechci tady lacině dělat takové ty proklamace, jako například poslanec Boris Šťastný, který hlasoval pro státní maturitu a pak najednou říkal, že by ji nejraději zrušil. Takže má si nejprve rozmyslet, jak má hlasovat a pak teprve má mluvit. Nicméně já pevně věřím, že to proběhne poměrně rychle, byť Senát nechtěl spustit právě tuto předraženou podobu státní maturity. Ale není možné prostě, aby jsme byli v nějakém provizoriu, takže já pevně věřím, že to projde.